Wir stehen in Jidlitschna, dem früheren Tannenberg. Die Siedlung wurde 1752 gegründet. Ende des 19. Jahrhunderts gab es hier 16 Häuser mit 94 Bewohnern. Sie lebten überwiegend von der Glasveredelung in ihren heimischen Werkstätten. Že jsme byli Němci a Češi, ale my jsme se měli všechny rádi. Mluvili jsme německy a česky, tak jak to. Všichni jste se rozuměli. To přišlo. Odehrávali všelijaký věci. Ježiš. Am Bergsattel in Tannenberg befand sich in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts das beliebte Gasthaus Zur Kleisliesel. Noch kurz nach dem Zweiten Weltkrieg wurde es oft besucht. Die Leute gingen hier tanzen und kegeln. Víno, no všechno ty pořádky. Udělali tu zábavu, jo, no a tak se sešli. Ty zábavy v té hospodě, jak často se konaly? Jednou týdně? No, většinou v sobotu. Jo. Většinou v sobotu. V pátek byla vždycky fajrum, jak se říkalo, v hodí. Hodí byl fajrum, že jo? No, a... Takže tam vždycky hrála nějaká živá muzika? No, harmonika, basa, s těma strunama, klarinet, že jo, trubka, potom ten basflígelhorn, tančili jsme. No, to, co jsme, no, Valčí, anebo polku. Karty se hrály, hodně karty. Černý Petr se taky hrál. No, potom ta dáma se hrála. In den 1950er Jahren wurde das Haus verlassen und später Stück für Stück abgetragen. Heute stehen hier zwei neu erbaute Häuser und nichts erinnert mehr an das frühere Gasthaus. Alle hezky to bylo, hezky.